Ai ai ai. Ai ai ai. Ciao Martin, cosa non c'è? Vabbè, ma stai cielo. La Cina se to trošku přivostřovat. Epikonetku, ano, je to elektro. Jo, přesně. Přesně, přesně. Pohodě. Zatím to zvládám. To si pro věci. Fešák. Oh. A je moc dobrý. To není moc dobré.
2. Jen rak. Takže by měla káčko. Začíná nějak tedy naplňovat. Tady vzal? Bože.
Perdeva, dobro v tom druhém baráku určitě. Začíná to tu být horký teda. Já bych si dal jako zombie challenge, jo. Oh, wow. Aj. Máme tady full gíry, ale kolik? Viděli mě už. Škoda, kdyby byli na zazdí, tak... On chlastá. Kurva, proč je to tak daleko? Lagnul, nice. Je ošemetný. Kdyby se otočil víc zády, tak bych tam vběhnul, ale... Jo. Co on má? To je SKS-ko. Já mám MP5. A je tam brokovnice. Nepotřebuji nic. Ukaž se, come on.
Proci, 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 proci. Pro sim, proci. Škoda. Škoda. Týpek běží na Sniper Hill směr Solničiny. Okay. Nevím, jestli to byl full gear nebo co to bylo, ale asi jo. Asi něco měl, jo. Jo, dobré. Kde ty jsi šel? Ty jsi Jsem na šel. silnici, tady hlavní za hangárama, na silnici zeleno žlutý barák. Jo, vidím tě, vidím tě, vidím tě. Pravý skály, jo, napravo tam někam vlez do těch skál. Chceš moc vidět. Jo, je tam, leze furt do kopce, leze furt do kopce. Vidíš, jo? Naprava říkáš, co se koukám. Jo. Už jde dolů, jo, bílej Arvent má, myslím, že má na rukávu. Jo, Bacha, jo, bacha na jo. to, jo. A, to je full gear, to je full gear, to je full gear. Tak to bychom mohli zkusit, jako. To bude těžký, to Nevidí bude nás. těžký. Někdo tu střílí, ale podle mě. Jo, tak tam jsou Jedu do dva kopce. nahoře. Tohle vypadá na Winchestrovku, bacha na to, jo. Tak tam už na skalách někdo je, no. Pexles z dolů, jde tady, běží sem k nám. Je za zdíčkou, policajt se běží. No jo, tady je, hele, hele. To jsem já tady, jo, takže vidíš ho někde? Ne, zatím ne. Jo, já ho vidím, je tady u mě. Za barákem. Tady za policajtkou, teď běží. Já ho zkusím tady, no, uvidím, buď a nebo. Au, au, au. Už jde po mně, střílí i. Jo. Bacha, na kolej. Jdu pomoct, jdu pomoct. Je dole, jo? Je dole, pojď si, pojď sem. Super, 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 super. Bacha, ještě ten sniper někde tam je, jo? Jo, já vím, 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 vím. Koleje říkáš? Jsem na kolik doleva, pojď doleva, na kolik doleva, prosím tě. Oka. Bacha, střelba. Tady je ten týpek, jo, mrtvej. Jo, beru to. Vem to všechno, nebo snaž se to vzít. Mám to SK, počkej, jo, SK, SK. Vyber ho, zkus, Baťok si vzít jeho. Jo, beru. Sundej si svůj, jestli máš, a zkus. Nemám. Zkus si vzít jeho Baťoch. Rychle, jo. A já blínu, jo. Musím si dát rak. Vzal to? Další stream? Asi možná zítra. SKS-ko nebo CR527? SKS-ko si vem, určitě jsem SKS-ko. Záleží, kolik tam má nábojů do čeho. 5 a 10, SKS-ko 10. Vem všechny. Já mám SKS-ko taky, takže mi dáš něco. Jestli tam to, jestli něco najdeme ještě. Rychle, rychle, ale. To nebezpečný, ten s tou Winchesterovkou je hodně nebezpečný. Máš to? Jo, nic je víc tam tam ještě není? tam ta druhá zbraň, to nemůžu vzít, nemám na Ne, to ne, to je dobrý, to je v pořádku. V pohodě, hlavně si nabij, abys měl nabito a... Tak. Měla by to je v pohodě. Super, mám všechno. Tak já zkusím ještě chovat tělo, víš?
Jo, jasně, sorry. Dobrý. Rychle se vrací. Dobré, kam, tak kam jde? No, já bych zkusil vyhantit tam toho, no, ale víš co, aby No, jsem... to už je zase riz, jako máme teďka gear, tak jak nevím, jestli to chceš jako Oh, riskovat. tak zase takový velký gear nemáme. A tak něco dobrého na začátek, to je dobré. Jsme tu dva teoreticky, to by jeden ho musel vylákat a druhý by musel pozorovat, odkud střílí, aby jsme když tak ho tam nějak naběhli. Aby jsme ho naběhli, ale nevíš, odkud to byla přímo střelba. Já si myslím, že šla od skály, protože on utíkal dolů, Já to si to tež znamená, myslím, já si to že tež bude myslím, tady ale vpravo nikdo nikdo nahoře střílel, někde. no. Nikdo tam tak. Počkej, já si to zkusím oběhnout. Jdu směrem město. To zkusit. Snažím se koukat na ty skály, já nevím nic. O, tom tam bude někde to, ono to může to být taky ten hejkal, víš co, to je. No jo. Z čeho to střílel? Byla to ta Winchesterovka. To byla Lančestrovka. Jo. To je nepříjemné. Tamhle běží, tamhle běží. Lesem Kde? po kolejích. Běží směr elektro. Bacha, bacha, ať tě tam nevidí, jo? Čekuje si to, bacha. Pojď za mnou, pojď se vrátit zpátky, ale tě nevidí. Kde seš, kurník? Tě potřebuju tady. Okay, běžím. Jsem tady hned vedle tebe, jo? Přes plot. Stoupni si. A tam jeho utíká, levá strana, vidíš ho v lese? Mám zkusit? Ne, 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 nestřílej, nestřílej, nestřílej. Zkusíme za ním běžet a zkusíme si ho nadeběhnout. Ty běž zprava, já ho zkusím zleva, jo? Okay, běžíme, pojď. Jdem do toho. Budem doufat, že má jenom... Běžím směrem nahoru, běžím směrem nahoru. Jo. Vem to zprava, já jdu tady zleva. On bude trošku ve výhodě, protože na nás bude vidět z vršku, jo? Nevím, jako my ho můžeme teďka zabít, já jsem blízko už. Tak zkus střílet. Zkus střílet. Jo, máš na mušce. Střílej po něm furt, střílej po něm. Já ho mám tady, on mě viděl, Dole, už mě dole, viděl. dole, je dole, zabil jsem. Nice, dobrá práce. No, Velice krásně, dobrý, velice skvělý. dobrý. Musíl někde tady dolů až. Jo, vidím, já běžím za ním. Jo, dobré, v klidu, super. Nice. Zombici, no, já zabiju. Pohodě, pohodě. Jo, to je on. Hele, čo má AKčko. Nice. Bomba, bomba, super. Máš jo, teda Mám všechno to všechno, vybrané? mám to všechno, jo. Je tady... Ragi si vemu a je tady morfin. Beru, já beru morfin, beru morfin. Si jde, jsem u Google. Beru ho. Jo, ty vidíš tělo někde jinde, aha. Tak víš co? Počkej. Já ho Nejde mi to vemu. vzít. No, protože ty vidíš tělo někde jinde, já ho vidím tady přede mnou. Aha, dobré, no tak. Tak dal jsem schovat mrtvolu a dám Kolik ti mám ten. do toho, do náboju, do SKSK? Aha, pecka, tak počkej. Pojď se někam schovat, nebo jenom tady na Minutku, prostranství. minutku, minutku, mě spadla zbraň, jak jsem si bral sekeru. Já ti řeknu, jak se totálně vydělávají peníze. Když jste hrát hororovou hru, máš tam třeba 1000 lidí a hodíš scary donate. To se mi na tom úplně totálně nelíbí, že tohle každý prostě dělá. Scary donate, co to je, jako by, Scary nerozumím. Donate, jakože víš co, někdo dá peníze a tebe to vystraší. A prostě Jo, takhle, lidi to jasně, porobí, rozumím tomu, takže rozumím, toto prostě rozumím. dělá se proto. Já nevím, proč tady toto nemám rád. A tak víš co, mně to je teoreticky jedno, já prostě. Jasně. Týpek MP5 je tady, bacha, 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 zelený barák Jde, před jde, jde. náma. Před náma. Pravá strana, zelený barák, bacha, ty piče, já nemůžu vypnout pití. Tyko, to seš ty? Už přeběhl nebo ještě ne? Ne, bude tam někde za barákem, bacha. MP5 má, jo, MP5 má v ruce.
No tak počkej, já si musím vzít Hmm, S. to nejsem já. S kásko, rychle, výměna, výměna. Mě poznáte, já jsem prostě úplně hasič. Mám hasičskou helmu a prostě sekeru v ruce. Bude za tím barákem, Bude za ne? tím barákem, jo? Bude si nás čekovat, bacha. Řekněte, levá nebo pravá někdo. Woody pravou drž, Já ty... držím levou, já mám levou. Okej, okay. A řekněte, když by někde běžel, jo? Yep. Tam je někdo mrtvej, si myslím. Jo, běží Pravá pravá. strana, pravá strana. Dobrý, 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 Hezky. je nice, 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 Woody. Nice, hoši. Hezká, hezká, hezká. Ale zruňoval Tak, to trošku. já beru ten baťoch, já nemám baťoch, já si ho beru. Vyberte si to, jo? Já beru baťoch. To mu dal moc, ty vole, kurva. Do hlavy, no. Nevadí, nevadí, dobrý, v pohodě. To si beru. Konečně nějaký dobrý loot, haleluja, to se mi hodil. Počkej, Winchester, jo, to je jeho Winchesterovka, pojď, hej, on tu má Huntings, hej, vente si to někdo, no to je moje, není, vente si to někdo, tady je Winchesterovka s Hunting Scopem. Tak to abych si mohl vzít místo toho CRka, nebo To Vůry, si ty máš, to, viď? vente si to, to je v pohodě, vem si to, klidně, Evo. Já Já mám mám totiž, je to Horn, takže je docela dobré, hodně dobré. Jsem tu má 9 mm, tady to musím vzmout. dobře, jako že jsi to všimnul, já ho vůbec neviděl, ty vole, vůbec. Já jsem ho tež neviděl, ty vole, jsem čuměl, co to má za oči. No, musí se sledovat, no. Super, hej, ne, to má, počkat, jsem už jeden náboj, do Winchesterovky. Já Kolik ti máš dám, náboj do já ti Winchesterovky? dám, neboj, neboj, já ti dám. Máš, super, dík. Tak, mám totiž ještě docela málo. Máš Salin back? Je damage. Dobrý, nic Tu jiného MP5 nepotřebuji. někdo, jestli tak? On nemá MP5. Hej, a co měl? Jo, mají tady, je na zemi. Musíme Jo. vzít něco Tykovi, musíme vzít něco Tykovi. No jo, někdo Já ji určitě zkusím měl. vzít, já ji zkusím vzít, snad se mi podaří vzít. Počkej, tak já mám docela dost místa, ukáž, kolik to bere? No. Vejde se ti? Tak já bych mohl něco povyhazovat, tohle můžu dát spolu, Ale mně se tohle. vejde, ok, v pohodě. Ale akorát Vejde budu... se ti? Jo, vejde se mi, akorát budu od Tak něj potřebovat dobré. vzít zásobník, aby si vzal. Má tady třicítkovej, je damage. Já mám, počkej, Patnáctkovej já mám taky. tež MP5, já mám Pristine. Ty máš pristinovou MP5? Jo, UMPčka. Mám. Dobrý, tak aspoň Tykovi Jsem byl v něco tom, mám. takže super. Máš ty náboje do toho, do Winchesterovky? Mám, no, dám tě. Pojď sem, za barák. Počkej, no, Tady to já si napíšu. jen tam přehodím zase s Winchesterovku. Pojď sem ke mně. Jenom přece lepší. Kde seš? Ty seš tu. On měl buglou Super. zbraň, on jenom to Díky. přehazoval. No, ono to vidíš, ty to vidíš buglí, ale on má normálně zbraň v pohodě. Aha. To se mi kolikrát taky stalo, jo, pozor na to, když bude motat rukama nebo prostě tohle to tak prostě normálně stejně tě může zabít, jo, to máš buglí jenom ty. No, tam ten Boris, co jsme zabili, tam tak ten to měl, no. Takže to prostě přehazoval ruce jenom. Ty ale jenom mé úžasné oči máš. Co jsi vůbec nevšiml, ale ani mě. Já taky ne, vůbec. Vůbec. Tak dal jsem schovat mrtvolu a já jsem ready, můžeme běžet. Super, hoši. Konečně vybavený a... Já...